Takže ahoj, já vás strašně vítám u dnešního videa. Co jsem nesjedla, co jsem nescvičila. Protože tohle video nevyšlo strašně dlouho, já jsem teď mám měsíc na Bali a samozřejmě tam vycházely vlogy cestovatelský, takže jsem, co jsem nesjedla, nenatáčela fakt přes třeba dva měsíce, měsíc a půl a strašně jsem se těšila na to, až prostě vezmu kameru a budu vám zase moct přidat nějaký tipy na jídlo, nějaký informace, motivace, cviky a prostě tohle všechno v jednom videu. Takže já doufám, že máte radost, že konečně tohle video vyšlo a snad vás bude bavit. Pokud budete mít někdy možnost si pořídit tyhle kovový brčka, tak neváhejte ani vteřinu. Já jsem si je koupila na Bali a od té doby, co jsem si je přivezla a vždycky si to brčko dám takhle do skleničky s vodou, tak mám pitný režim na jedničku s hvězdičkou. A vy víte, že já a pitný režim to nikdy nešlo moc dohromady, i když se maximálně snažím, tak přece jenom furt na to musím myslet, furt si to musím připomínat, ale když mám vedle sebe sklenici takhle s tím brčkem, tak se mi to prostě pije daleko líp, i když to moc nechápu. No a potom jsem si tady samozřejmě udělala kávu s rostlinným mlíkem, což už je taková moje ranní klasika, protože já vždycky ráno vstanu, udělám si tohle kombo vody a kávy a až potom třeba za hodinku, za dvě snídám. Vítejte v mém home officeu, samozřejmě teď má home office většina z nás, protože je karanténa, ale u mě to takhle funguje skoro každý den, nebo prostě každý den pracuji z domova, takže pro mě se nic moc nemění. Samozřejmě teď se snažím víc a víc tvořit obsah na mý sociální sítě, na blog a tak dále, abych vás co nejvíc motivovala, protože samozřejmě chápu, že v té karanténě to není úplně tak easy pro někoho, kdo na to není zvyklý, takže se snažím co nejvíc dílet obsah. No a teďkon vždycky ráno si zapnu můj iPad, kde vlastně pro vás připravuju právě výzvu na můj Instagram, kde vlastně jsou jednotlivý dny a k tomu úkoly. Můžete se zapojit tak, že vlastně se přihlásíte ke mně na Instagram a potom si uděláte screenshot toho příspěvku u mě na storičku a u sebe ve storičku to vlastně očkrtáváte, když ten úkol splníte. Takže tak to funguje, zapojit se můžete úplně každý a myslím si, že je to super motivace, protože neskutečný množství holek maká takhle se mnou. Například na pondělí byl úkol naplánovat si tréninky na celý týden, úterý byl den bez masa, středa byl trénink na zadek, který jsem přidala na svůj Instagram, čtvrtek byl vyzkoušet nový recept, pátek, což bylo včera, byl připravit si zeleninový salát, no a na dnešek teď konečně musím vymyslet úkol. Takže já jdu na to a ozvu se vám později. Tak výzvu už jsem přidala, já vám náhled přidám sem, abyste viděli, jak to zhruba vypadá. Každopádně teďkon si půjdu posílit imunitu, protože jsem si pořídila v Lidlu ten bylní syrup na posílení imunity s echinaceou. A přijde mi to jako super způsob, jak teďkon nakopnout imunitu, když je zrovna tohle z toho období. Stálo mě to snad nějakých 60 korun, ten syrup je fakt výborný a dávám si ho dvakrát denně teďkon 10 ml, takže jdu na to. Mám na to takovouhle parádní odměrku a na zdraví. No, je fakt dobrý. Ještě tam měli nějaký taky na posílení imunity, ale ten se mi líbil víc, takže určitě podívejte v Lidlu. Jenom chci pro začátek ještě říct, že tohle video bude extra dlouhý, protože já jsem se rozhodla, že ty vlogy budu jim věnovat celý den a proto chci, aby byly celkem dlouhý, abych vám něco předala, nějaký tipy, aby jsme se společně popovídali. Takže nebudeme jakože vařit při hudbě a nebude to nějak extra sestříhaný. Budeme spolu prostě vařit tak, jak v reálném čase vařím i já doma. Dneska si připravíme banánový chlebík, protože mám hodně banánu a potřebuji nějakým způsobem sdělat. I když jsem je trošku koupila za úmyslem toho, že právě udělám banánový chlebík, a mám tady i jahůdky,
takže použiju i ty a uděláme takovej banánovo-jahodový koláček. Pokud mě sledujete už nějakou dobu, tak jistě víte, že já recepty dělám z hlavy. Já prostě vezmu věci, co se mi k sobě líbí, co se k sobě hodí, vezmu určitý gramáže toho, podle toho, jak to těsto je hustý, nebo jestli tam potřebuješ něco přidat. A podle toho vlastně já peču a vařím. Ty moje recepty jsou jednoduchý, s pár ingrediencí, ale můžu vám slíbit, že je to vždycky výborný a fakt ty moje koláče mají vždycky úspěch, když je holky zkoušejí, třeba z Instagramu a tak dále. Takže dneska si připravíme chlebík úplně by Péťa, podle mě. Vzala jsem si moji oblíbenou růžovou misku na pečení. Teďkon si vezmu 3 banány. A úplně je rozmačkám vidličkou, aby udělali takovou hezkou konzistenci, která je úplně super na pečení. A já to dělám dost často, že vlastně, když peču, tak do těsta dávám rozmačkaný banán. Ono to fakt udělá takovou dobrou chuť sladkou. Zároveň tam nemusíte právě dávat nějak extra moc syrupu nebo sladidla, protože ten banán je sladký sám o sobě. A uděláte takovou dobrou konzistenci těsta. Takže já si ty banány rozmačkám a dám je do růžové misky. Teď jsem si omyla tyhle ty krásné jahůdky, které jsem koupila před pár dny jenom za 30 korun a fakt jsou úplně krásný a hrozně výborný. Takže ty si je očistím a nakrájím si je na úplně malinkatý kostičky a dám je k banánům do těsta. Já nevím, jestli mě sledujete na Instagramu, ale říkala jsem tam vlastně, že teďko mě vaření strašně začalo bavit, fakt si užívám každý vaření a je to pro mě takovej fakt jako koníček, do kterého dávám hrozně moc. Fakt mě baví zkoušet pořád nové recepty, pořád vymýšlet nějakou inspiraci na vaření, dávat jednoduchý ingredience k sobě a z toho prostě vykouzlet výborný zdravý jídlo. Takže jenom vám ukážu, ty jahůdky jsem nakrájela na takový mini kostičky. Takže já teďkon fakt jako si to užívám a ještě víc mě to těší, když prostě si můžu takhle zapnout kameru a povídat se s váma, přitom vařit, pak to prostě hodit na YouTube, jako pro mě je to fakt něco nepopsatelného, jak moc si právě užívám tu moji práci a celkově tohle to. Takže jsem vám chtěla říct, že doufám, že do pár měsíců vyjde i moje kuchařka nějaká, nebude to sice knížka, bude to e-book, ale i tak prostě se na to strašně těším, protože už mám miliardu receptů a myslím si, že to bude super inspirace právě na zdravý vaření. Tak jahůdky jsem dala k banánům. Už teď to vypadá skvěle a to těsto fakt bude krásný, věřím tomu. Dám tam teďkon takový 2 vajíčka zatím. Pokud třeba se chcete stravovat nějakým způsobem vegansky nebo se stravujete vegansky, tak moje kamarádka Andy, která veganka je, mi právě doporučila, když jsem zkoušela vegan týden, dávat do těsta místo vajíčka banán, že ono to právě udělá tu dobrou konzistenci. Takže pokud nechcete dávat třeba vajíčka, tak můžete tenhle recept zkusit i jenom s tím banánem, podle mě to bude držet pohromadě. Tak připravila jsem si tady špaldovou celozrnnou mouku. Já dost často ještě peču z rozemletých ovesných vloček, že vlastně vezmu vločky, rozmixuji mixéru a potom to používám jako mouku, ale teďkon jsem si právě koupila špaldovku. A to je podle mě na pečení úplně jako top 1. Takže tam dám takový 4 lžíce. Zamíchám a uvidím. Co by to bylo za koláček bez kořice, kterou cpu fakt do každého desertu. Ono to udělá prostě takovou hrozně pěknou vůni a chuť. Vždycky mi to provoní celý byt. A pak tady mám kypřící prášek, což je i můj tip. Mám ho z Actinu. A hrozně mi vyhovuje, že je v takhle velkém balení, plus má ještě strašně dobrý složení, nejsou tam žádný látky navíc. Takže určitě můžu doporučit.
A mě to vyhovuje z toho důvodu, že já prostě kypřící prášek vždycky zapomenu koupit. A takhle mi prostě vydrží. Dám tam zhruba jednu malou lžičku kávovou. A možná tam dám ještě trošku, protože aby nám to hezky nabobtnalo. No a pak jsem si tady připravila 95% čokoládu a tu nakrájím na úplně pěti kousky a hodím to taky do těsta. Já myslím, že tenhle koláček bude tak strašně vytuněný. Tak a teď už nám v těstě zbývá jenom přidat nějaký sladidlo, nějaký syrup nebo třeba stevy, jestli používáte, můžete dát i med. Potom přidám ještě rostlinné mlíko, který vždycky do těsta přidávám jako poslední. Protože když já dělám takhle těsta prostě od ruky nebo prostě od voka, tak chci vědět, jakou bude mít konzistenci a nechci ho třeba v tom mlíku utopit a pak tam ještě přidávat mouku a tak dále. Takže já vždycky si udělám takhle těsto s vajíčkem, prostě zamíchám to pořádně, přidám ještě nějaký to sladidlo, protože to je ve většině případů taky tekutý a až na závěr si právě přidám podle hustoty to rostlinné mlíko, ale ve většině případů je to třeba jenom takhle v hrníčku, strašně málo. Takže to teď přidám. Jako sladidlo použiju dneska tuhle tu stevii, kterou mám z Actinu. Je to z příchutí vanilky a hrozně ráda to používám na pečení. Ještě radši teda používám čekankový syrup, ale bohužel jsem nemohla jít do DMka, takže teď používám tuhle tu stevii. Stačí pár kapiček. Protože je tam i ten banán, který to dost osladil. A teď přidám jenom trošku mléka, jenom tak dvě polévkové lžičky a uvidím. Pořádně to zamíchám. Ještě jsem zapomněla, že jsem tam nedala olej, takže si tam dám zhruba takový 3 polévkové lžičky kokosáku, protože začala jsem to přidávat takhle do těch desertů, aby to bylo takový vláčnější a takový prostě mazlavější, protože když tam ten olej nedáte, tak ono je to pak hrozně suchý ve většině případů. Připravím si formu, tuhle tu mám z Kiku, myslím, a vyložím si ji pečícím papírem. Předehřiju si troubu a mezi tím si ještě dám jeden banán nahoru na ozdobení. AAA. Credits are right. Hang up the phone and let your heart break on. Tak, takhle teda vypadá chlebík, když jsem ho ještě nazdobila banánem a hodím ho do trouby. Nechám ho tam zhruba takových 45-40 minut, uvidíme ještě. A dám ho tam na 175 stupňů, takže jdeme ho dát péct. Tak, já jsem vytáhla po zhruba 50 minutách banána chlebík z trouby. Nechala jsem ho tam trošku díl, protože jsem to takhle zkoušela a pořád se mi lepilo těsto na tuhle tu tyčku, takže takhle to většinou zkouším a jelikož furt byl nedopečený, tak jsem ho tam nechala dneska trošku díl. No a teď ho nechám vystydnout a potom ho půjdu nafotit. Won't cause a scene or stir up no clash on second thought. Venice by fourth. She's on the job, but she's staying on Will Shop Boulevard. Old dreams dying hard. He wants you to return his love. Breathing in the. Tak já mám fakt radost, protože podle mě ten koláček dopadl naprosto úžasně. Teď jsem se ho ještě nafotila a jdu ho s váma teda ochutnat, protože jsem na to moc vydevá. Ještě jsem si k tomu dala čerstvou jahodu a polila jsem to syrupem od Podilabu s příchutí karamelu. A tady mám ještě vedle másličko banana bread z Actinu a jdu to ochutnat, tak dobrou chuť. Jo, to je tak neskutečně dobrý. Fakt, to musíte vyzkoušet. A já to jdu sníst. Dobrou chuť.
Kdy jindy uklidit skříň, respektive sportovní oblečení, než teď, dneska, když mám čas, když potřebuju nějak zabít prostor mezi snídaní a obědem, než se zase vrhnu do vaření. Každopádně uklidím si sportovní oblečení dneska a poklidím trošku kuchyň, co se týká poliček a šuplíku. Chtěla bych to dneska dát dohromady, protože nesnáším se takhle v těch věcech topit a když to nemám prostě srovnaný a hezky uklizený, což fakt nemám, protože jsem to nedělala miliardu let. Tady se nachází moje sportovní oblečení. Nahoře mám nějaký bundičky, mikči, který teda moc nevyužívám, protože nechodím běhat, takže jenom když jdu třeba s Emínou na procházku. Tady tohle jsou moje legíny, prosím pěkně. Kde mám pěkný bordel teda. Tady tohle jsou moje sportovní podprsenky a takový crop topy od Gymsharku. Takže to teď dám dohromady. Každopádně tohle to není všechno, protože tady mám už jenom takovou třetinu oblečení. Delší mám v pračce a delší mám u rodičů na chatě, kde natáčím většinu cvičeních videí, takže tam mám taky hromadu oblečení. Ale i tak se mi to tady prostě nevejde. Tady můžete vidět, že mám třeba sportovní podprsenku mezi legínama, což nechápu. Ale teď to dám dohromady, protože už se fakt na to nemůžu dívat. Tak já jsem si tady všechny věci vyházela a začínám skládat legíny a ty podprsenky. S tím, že vám potom určitě ukážu nějaký outfity, pár jenom, protože kdybych vám měla ukázat všechno, tak jsme tady 3 hodiny. Každopádně, dost často se mě ptáte, kde nakupuju sportovní oblečení. Dost často se mě ptáte na Gymshark, takže to jsem vám chtěla jenom v tomhle videu říct, že já teda z 99% nakupuju oblečení na Gymsharku, což je zahraniční e-shop, určitě to znáte, protože všechny světové fitnessky to nosejí a je to strašně oblíbená značka. Takže já jsem milovnice Gymsharku a právě objednávám tam většinu mýho oblečení. Začalo to tímhle s tím outfitem, tímhle s tím mintovým, který přidali na svůj e-shop a já to musím mít, protože já naprosto miluju mintovou barvu, takže potom jsem šáhla a už když mi to přišlo, tak jsem věděla, že ten materiál, střih, všechno, že to je naprostá bomba, pecka, prostě od té doby jsem z toho nadšená. Ten balíček, když objednáte, tak vám dorazí zhruba do takových 4-5 dnů s tím, že jsem neplatila ani žádný clo nikdy, když mi to přišlo. No a vždycky volím spodek velikosti XS, vršek S-ko, to už jsem si říkala. Každopádně ty ceny za ty legíny, za podprsenky, je to trošku dražší. Samozřejmě chápu, že třeba nikdo nechce tolik investovat do legín, že mu to třeba přijde zbytečný, ale pokud se opravdu věnujete cvičení, tak bych fakt zainvestovala buď do toho Gymsharku, který má kvalitní materiály, nebo třeba do těch mých legín, protože jsou to fakt jakože legíny, které nádherně sedějí, dělají hezkou postavu a ta investice se opravdu vyplatí. Takže pokud cvičení berete vážně nebo se chcete nějakým způsobem namotivovat, tak určitě zkuste zainvestovat třeba do jednoho sportovního outfitu, který vás vždycky nakopne. A co je lepší motivace než sportovní oblečení, že jo? Tady už můžete vidět první outfit a je to teda outfit boj za nové tělo, který jsem se nechávala vyrábět na můj e-shop, můžete vidět moje logo. Je to takový basic outfit, který je ale ozvláštěný tím, že má průsvitný záda a průsvitný tady na kolenou a na lítku. No a nejradši ho mám teda v téhle černý barvě, plus mám ještě na e-shopu tuhle, já vám tady hodím fotku. No a je to momentálně můj nejvíc oblíbený outfit na cvičení. Nejenom, že je to moje značka samozřejmě, ale už jenom kvůli tomu materiálu, protože jsem se fakt snažila, aby to krásně sedlo, udělalo to hezkou postavu a myslím si, že účel to splní. Tak, teď trošku barviček a mám tady další outfit, takovej mintovej.
a to je teda outfit od Gymsharku. Je to úplně první outfit, který jsem na Gymsharku objednávala. Takovýhle záda a taky moc teda hezký komplet z úžasného materiálu. Chtěla jsem vám ukázat i jeden z mých outfitů z Actinu a tenhle ten mi přišel jako úplně naposledy. Je to můj nejnovější komplet, nebo taková soupravička, kterou jsem si k sobě naskládala. Legíny jsou strašně příjemný, takový hodně slaboučký, hodně elastický a přijde mi, že ani žádný legíny nemá. Fakt jsou docela hodně pohodlný a řekla bych, že to jsou moje nejvíc oblíbené legíny z Actinu. No a můj absolutně favorite kousek, nejvíc Actinu, co se týká oblečení, je tahle podprsenka, kterou jsem si vzala v černé barvě a fakt mi přijde i na to, že je černá hodně originální. Takovýhle má záda. No a celkově se mi strašně líbí a hezky mi sedí, takže z tohle z toho outfitu mám fakt mega radost. Takže já jsem uklízela, poklidila jsem se byt, ještě jsem udělala e-maily. No a teďkon se vrhnu na přípravu obědu a dneska budu hodně improvizovat. Nicméně napadlo mě, že bych mohla zkusit verzi zdravější pizzy, protože věřím, že teďkon v karanténě vás taky honí mlsná dost často a máte třeba chuť na pizzu, tak si můžete udělat zdravější verzi. Abych se přiznala, tak jsem tohle těsto, který dneska budu zkoušet, ještě nikdy nedělala. A bude to zase recept z mojí hlavy, který jsem teď momentálně vymyslela. Každopádně, dělala jsem vždycky těsto na pizzu z tvarohu, ale ten nemám, takže použiju rikotu a uvidím, jak to dopadne. Na těsto budete potřebovat celozrnnou špaldovou mouku, kypřící prášek, rikotu, anebo tvaroh. Pak tam dám zhruba dvě vajíčka. No a to by mělo stačit v podstatě na těsto. Možná tam ještě přidám vodu, možná olej, uvidíme. Každopádně nahoru bych chtěla dát místo šunky, bych tam chtěla dát kousek tempehu, mám tady zbytek, a kousek tofu, který nakrájem na jemné plátky. No a pak tam dám sýr, mám tady mozzarellu, další sýr, nějaký fitness madeleine a potom zbytek goudy. No a samozřejmě nesmí chybět rajčátka, dám tam i papriku a mám tady zbytek žampionů, takže se na to vrhnem a samozřejmě ještě kečup. Tu pizzu nebudu dělat nějakou obří, protože jsem tady sama, ale udělám prostě úplně nějakou mini, doufám, protože já absolutně nemám odhadovat porce. Dám tam zatím tak 3 lžíce mouky, smíchám to s trochou kypřícího prášku, nesmí chybět sůl. Tak. No a teďkon tam už dám jenom rikotu. Já rikotu v kuchyni používám docela často, mám ji fakt ráda. A používám ji i třeba na různý krémy, když dělám koláče. Tak třeba smíchám mascarpone s rikotou a to je úplně ten nejlepší krém na dorty. Tak zkusím to zamíchat a uvidíme, jakou to má konzistenci. Tak podle mě to vypadá docela dobře, když tak ještě přidám tu rikotu, ale to těsto je důležité vypracovat rukama, protože jinak se nikdy tak dobře nespojí. Těsto si normálně takhle vysypu, sice to bude po celé kuchyni, ale jinak to prostě nejde. A teďkon to takhle budu zapracovávat rukama a uvidíme, jestli to vůbec bude držet při sobě. Možná ještě něco budu muset přidat, protože opravdu improvizuji. Takže tam nakonec dám tak 3,5 lžíce, nebo 4 lžíce, dejme tomu. Ale důležité je, aby se to nalepilo. Teď už to vypadá fakt nadějně, už to drží daleko líp. Podívejte, jaký mám hezký těsto, jak jsem ho vypracovala během pár minut.
fakt jakože ta ricotta tomu dělá dobrou konzistenci toho těsta. A když nemáte rikotu, můžete použít například jogurt bílý, nějaký hudnější, s vyšším procentem tuku. A nebo právě třeba tvaroh. Tvaroh je na to úplně ideální. Ale věděla jsem, že když to šlo s tím tvarohem, tak to půjde i s tou rikotou. Takhle už jsem nazdobila pizzu, dala jsem tam dala kečup, rajčátka, kousek tempehu, tofu jsem tam nakonec nedávala, už by tam toho bylo hodně. Pak jsem tam dala žampiony na krajení, červenou papriku, mozzarellu, zasypala jsem to kořením nějakým svým oblíbeným, trošku jsem to posolila a teď to hodím do trouby na 200 stupňů, ještě přesně nevím, jak dlouho to tam nechám. Ale teda zatím musím říct, že vypadá moc hezky, tak se na ní těším. Já jsem pizzu zhruba po takových 25 minutách vytáhla z trouby. Pekla jsem ji na 200 stupňů a 5 minut před koncem pečení jsem tam ještě dala nahoru sýr, aby se roztek. Nakonec jsem tam dala jenom trošku tý goudy. No a teď konci ten recept půjdu nafotit, ale myslím si, že ta pizza fakt dopadla skvěle a bude výborná. Já to nechci zakřiknout nebo znít nějak namyšleně, ale já mám fakt pocit, že se mi začíná v kuchyni dost dařit, protože když vidím tu pizzu, cítím, jak mi provonila celý byt a jak je i fotogenická, tak já mám fakt mega radost. A i když jsem to těsto dělala poprvé od voka, tak dopadla naprosto skvěle, už se na ní nemůžu dočkat, i když ji asi nesním celou. A já to jdu teda ochutnat, tak jsem moc vědavá. Dobrou chuť. Bože, tak to je naprosto top. Já to fakt nechápu. Mňam. Já vám říkám, že tohle to vás nadchne, stejně jako dneska ráno ten banánový chlebík. Fakt to je. A mám hroznou radost, že jsem zrovna tenhle ten recept natáčela. Takže já jdu jíst, dobrou chuť. Mňam. Tak jo, já jsem teďkon stříhala tohle video, aby co nejdřív vyšlo a teď už jsem se převlíkla do sportovního, teď já spíš jsem si jenom sundala mekinu a vzala jsem si tohle sportovní podprsenku, jinak legíny, ty mám na sobě celý den, protože jsou strašně pohodlný, no a půjdu si zacvičit. Kdo sledujete můj Instagram, jmenuji se Péťa, tak jistě víte, že já jsem po příjezdu z Bali zase začala makat podle mýho e-booku, už asi po třetí nebo po čtvrtý teďkon ho jedu, protože mě strašně baví a hrozně se mi líbí, jak se navzájem podporujem na Instagramu, když podle něj jedem, tak jsem si do něj pustila znovu. A teďkon jsem teprve u prvního týdne. A dneska si dělám HIIT cardio, což je takový intenzivnější trénink, určený především na spalování tuku. Mám tady takhle rozepsané cviky, každý z nich pojedu 40 sekund a mezi cvikama budu mít 20 sekund pauzu. Dohromady je v tomhle tom tréninku 9 cviků, který pojedu ve třech sériích. Takže budu cvičit necelou půl hodinku. Potom tady mám ještě protažení, který se dám po cvičení a chtěla bych ještě zkoušet nějaký stojky. Takže já se na to půjdu vrhnout, ukážu vám nějaký cviky, který pojedu. Každopádně já se snažím, i když nejedu podle e-booku zrovna, tak se snažím vždycky HIIT trénink zařazovat minimálně jednou až dvakrát týdně, protože mi přijde, že tyhle ty tréninky mě udržují vážně fit a v kondici a já jsem třeba člověk, který vůbec neběhá, chodím spíš na procházky, takže nemám nějak extra jakoby kardio a takový cvičení a vynahrazuju si to právě tímhle s tím HIIT tréninkem, což je takový intervalový kardio,
který je úplně právě suprový na budování nějaký síly, nějaký fyzičky, vytrvalosti a zároveň je super na spalování tuku. Ty cviky jsou hodně náročné většinou, pokud si třeba chcete sestavit vlastní HIIT trénink, tak doporučuji si třeba na papír sepsat 10 cviků, který vlastně pojedete těch 40 sekund, mezi nimi budete mít 20 sekund pauzu, ale snažte se volit cviky, které vám dělají problém, které jsou jakoby, ne že by vám nešly, ale jsou pro vás náročné a víte, že do nich musíte dát maximum, protože tyhle ty tréninky HIITka, tak oni jsou jakoby kratší, ale o to víc do toho musíte dát energie. Pak jsem se osprchovala, teďkon jsem ještě dělala post na Instagram, protože nově teďkon přidávám cvičební takový jakoby videjka na svůj Instagram jako inspiraci na cvičení, natáčím jednotlivý cviky na různý partie, takže já vám tady dám náhled, jak to zhruba vypadá, abyste viděli, jaký příspěvky u mě na Instagramu hledat. Takže to jsem teď dělala, ještě jsem průběžně stříhala vlog dnešní a půjdu se vrhnout na poslední jídlo dnešního dne a to bude taková moje oblíbená rychlopomazánka vajíčková, protože tady mám ještě pečivo čerstvý a chtěla bych ho dojíst. Dám si k tomu nějakou zeleninu, ale nejdřív vám ukážu můj úplně ultra jednoduchý recept na vajíčkovou pomazánku. Na tento strašně těžký a náročný recept budete dneska potřebovat tuhle tu pomazánku bylinkovou z Lidlu. Bacha na to, ať koupíte fakt tu bylinkovou, protože ta je na to nejlepší. A potom uvařený vajíčka, já jsem si uvařila 3, protože si nechám ještě trošku pomazánky na zítra. No a jediný, co uděláte, je to, že ty vajíčka nakrájíte na úplný pětikostičky a smícháte to právě s touhle s tou pomazánkou. Vznikne vám nejlepší vajíčková, kterou když dáte na opečený chlebík nebo na opečený pečivo, já to dělám vždycky v toustovači, dáte k tomu nějakou zeleninu, tak je to ultra mega rychlá véča, která je zdravá, vyvážená, no a já jdu na to. Tady už můžete vidět výsledek, opravdu jsem jenom smíchala ty vajíčka s pomazánkou, takže to nebyl žádný kulinářský výkon, ještě jsem tam nakrájela jarní cibulku, aby tam bylo aspoň něco trošku zeleného. Nakrájela jsem si červenou papriku, okurku, rajčátka a opekla jsem si žitnou houstičku z Lidlu, plus tady mám samozřejmě ještě vodu s citronem. Tak jo, holky, dnešní vlog je za náma. Já doufám, že jste se ho užili, že se vám přidal nějakou inspiraci a třeba i motivaci. Budu moc ráda za nějaký komentář, za like pod videem, odběr mýho YouTube kanálu, jestli chcete sledovat moji tvorbu dál. Budu se snažit natáčet i cvičení videa v blízké budoucnosti, takže mi klidně nechte dole pod videem komentář, jaký video byste třeba chtěli.
Nezapomeňte sledovat můj Instagram, jmenuji se Péťa, kde jsem opravdu, opravdu hodně aktivní a dávám tam teď miliardu storyček, co jsem dnes jedla, co jsem dnes cvičila a spoustu inspirace, motivace. Děkuju, že jste dneska koukali, strašně mě to natáčení bavilo a uvidíme se zase příště. Tak ahoj! Tonight we're running on the right track.